to! To jasný kontakt s Gulmanem, nemá šanci potom zasáhnout, netrefí puk, je to za mě to no goal, jasný, jo? Fauloval, vysoká hůl. Danahyho v obličeji zlínského hráče. Nový pravidel je dvojka jenom, jo? Dva nebo pět. Je, nikomu zlámu rypák, tak máme za dvojku. Tak to jsou celé Tak Alexander Salák prokázal velkou zkušenost. Dobrý, teď! Počkej! Ne, ten puk byl pořád v klidu. Pánové, super souboj, vole, ale pištělka a konec, já nechci nic potom, OK? Jo, potom ty ho držíš, ty mu dáš, je to úplně zbytečný. Konec tvůj. 84, Bozanov. Super, já chápu, že máš svou práci, ale on tam stojí a nedělá vůbec nic, jo? Já jsem musel. Je tam kontakt, ale to jsou hokejové věci. Ten tam přijde jako třetí a dá mu pěstí. Vyřešeno. Musí to na branku, dorážka, Olomouc dává gól. Příležitost na obrátku v zápase. Štivinger, ještě jedno nahozeňko, to už je v síti. Liberec otáčí vývoj duelu a vede 2-1. A tady je Zbozil! 2-1 pro Kometu. Ze všech 30. Je to 15, tak to už je v síti. Hladoník dává gól. Svoboda se vsteká na sebe i spoluhráče. Stop! Nic! Nebyl! Tohle Zbyňka Kubičíka, který měl nejlepší výhled na situaci, není to gól. Hrachovina, jako kdyby tomu nevěřil, až do této chvíle leží na zemi, puk někde pod ním. Dvořáček teď schodí taky rukavice jako Jánošík. A Tomáš Plekanec dostane druhý trest a zápas pro něj končí.